Ahoj, milý Martine, slavíš narozeniny, pojedeš do Vysokého mýta, máš rok po 33. kristových letech. Pane Bože, snad ten rok byl dobrý, anebo ten byl předtím krizový, nebo teď uvidíme. V každém případě, i kdyby se nic nezměnilo, je dobré, že je máš, protože kdyby jsi nebyl, byl bys už mrtvý. A to ty nejsi. A proto to je perfektní a přejeme ti strašně moc pěkných dalších takových narozenin. A všem ostatním lidem, kteří mají narozeniny, přejeme to tež, protože i ti si to zaslouží, nejen ty, Martine. Ahoj.